Zdravím solárníky, diváky. Dnešní videjko bude zase trochu o panelech. Jak vidíte, mám tady takovýhle krásný plod, ještě pořád pokračující. Až tamhle dozadu. Tady to má teda manželka kytky, takže tady moc dolů jít nemůžu. Ale tady v této části, jak vidíte vedle, jsou jahody. No a panely, že jo. A tady mám ještě místo, mrkněte, jo. Teď je s tím takhle, máme asi 3 hodiny odpoledne. Ono v zimě to bude horšatější, ale furt je dost času, kdy to sem přes den svítí na tady tenhle ten plot. No a já mám pořád panely, které se mi nikam už pořádně nevejdou. Tak jsem si říkal, že minimálně 2 kousky prostě pošlu tady na ten plot. Jo? Stejně jako jsou tady tyhle. Ty jsou spojený, že to jsem už říkal někde minule. 8 a 8, jo? Jsou to 2 stringy. Teď momentálně mi tady nabíjí auto, tyhle ty panely. No a já jsem si právě vymyslel, že bych chtěl tady teda ještě jeden a jeden přidat. Jo, prostě mám tady místo, svítí sem, na zimu je to super. A jelikož jsem si nedávno přeskládal ty baterky na 48 V, ale stále mám i měnič na 24 V, ten, co mi schořel, ale mám ještě druhý. Takže když mám ten systém na těch 24 V a mám k tomu i baterku, i ty měniče, takže bych tady rád teda přidal 2 panílky, který by mi to nějakým způsobem pomáhaly krmit. Jo, uvidíme, jak se zadaří, jak to bude fungovat. No, případně bych potom přidal třeba ještě tady a tady. Jo, vidíte to sami, že tady ten prostor je. Ten plot se mi osvědčil, že teď opravdu to dává krásně. Schválně se půjdeme podívat, kolik to teď vyrábí. Takže koukneme na tu výrobu. Vidíte sami, co tam teď teče. Tady je moje profesionální zapojení. Bezpečný, jo, akorát na to nikdo nesmí šahat. Tak je té, baterky se nějakým způsobem nabíjejí. Skoro 4 kW nám to teď dává. Ono to skáče, protože baterky občas ukážou, že už jsou plný. Jo, ale úplně v klidu prostě. Tyhle ty 2 stringy na tom plotě plus 2 stringy, které jsou na takový spíš východ. Jo, ty mi to krmí od rána, tyhle ty hlavně teď odpoledne, takže úplně bez problémů se s tím letím dá takhle fungovat, nabíjet, jo, teď mi to nabíjí auto, ohřívá bazén, takový ty věci, jinak vidíte tady, že už to vyrobilo poměrně dost elektriky, jo, nechci kecat, jestli tam 14 dní zapojený ten měřáček, jo, až tak podle těch videí, ale ono tam taky není přesný, že já to občas zveřejňuji jako později, ale vidíte sami, že už krásných 273 kW, já si myslím, že dneska těch 275, možná víc tam ještě bude. Jo, krát 3 koruny a tam za 3 oči, vemte si, když to někdo má za 10 korunku, tak už je skoro půlka měniče zaplacená. Jo, mám opravdu chviličku v provozu, věřím tomu, že se zaplatí hrozně rychle. Nicméně, plán je takovej, že teda budu muset nějakým způsobem tam pověsit ty 2 panely, protože mám k tomu tamhle ten měnič, jo, tenhle tady zatím takhle připravený. A mám k tomu samozřejmě i tu baterku trakční, co jsme si o ní povídali taky jindy. Takže jdem se kouknout, z čeho to budu montit. Mám připravený rozbrus. Našel jsem si takovýhle 2 profily. Je to kdysi z nějakého auta, jak bývaly taky ty přepážky dozadu, ne? Tak já koupil nějaký auto, kde to jako bylo. Ale samozřejmě to tam být nemuselo. Takže tohle to mi po tom autě zbylo, už se mi to tady válí pár let. Tak jsem si říkal, že to přesně na to použiju. Jo, budu muset nejdřív to fiknout tady, abych se zbavil těch kousků. Ty určitě potřebovat nebudu, no a mám to už napůl naměřený. Fiknu to napůl a budu z toho mít krásný 4 držáky panelů na plot. Jdem řezat. Máme uříznuto, řežu rozbrusem ze sluníčka, paráda prostě, zadáčové, super. Takže mrkněte na to. Jo, teď to ještě teda vemu na ty půlky, pak bude nejhorší to ohnout, to budu muset navohybat ve svěráku a samozřejmě si to zase nějak naměřit, jo. Už si bohužel nepamatuju, jak jsem ty kusy dělal minule, ale vlastně se to ohne. Já se taky jako elko a to, co mi pak zbyde, jak to se šroubuje k tomu panelu, to si ukážem. Mám nařezáno, obroušeno, tak nějak v rámci možností, jo, abych si o to nerozřezal ruku, to je důležitý. Takže vidíte, že mám takhle krásný 4 držáčky. Jo, tohle to tam nechám, to mi vadit celku nebude. No a teď teda bude nejdůležitější rozměřit to ohybání, pak vyvrtat nějaký děury, ale zase vám to všechno ukážu. Jo, jdeme se podívat na ten plot, něco tam s tím vymyslet. Takže jsem u těch panelů, mrkněte, jak to mám udělané. Jo, vidíte vlastně, kdy
je to takhle zahnutý a pak to jde zase dolů. Jo, na tom plotě to visí takhle spolehlivě už rok, určitě přes rok, úplně super. Takže úplně stejně, tam mají děti balónek, víte, jim tam zaval. Takže teď to úplně stejně vyměstím tady, jo, taky prostě tenhle ten kus, jenom si to naměřím a budem ohybat. Zhruba takhle nějak teda vypadá ten držák, jo, ještě budu muset vohnout tenhle ten konec, nakonec to bude vadit, jo, ale to už není tak hrozný. Teď ohybám tyhle ty ostatní, já mám to ve svěráku, nejdřív prostě jeden kus, pak druhý kus, jo, a v podstatě takhle to tam bude na tom plotě krásně viset, přidělnej ten panel na tom, jo, zase si to ukážem. Držáčky hotový, jo, mám dva kratší, dva delší, ty co měli tyhle kusy, takže tohle bude jeden panílek, tohle bude druhý panílek. Přemýšlel jsem, jaký panely tam dám, jestli tam dám ty kratší, ty šuteny, ty mají těch 210, to je tenhle ten za, anebo tady ty delší, ten má 165 cm, tam ty zadu mají právě 150, takže je o 15 čísel delší. Mrkněte, jsou to tyhle ty panely z toho roku 2012, jestli se nepletu, takže 11 let starý, nějakých 245 W. Jo, zase nějakých 8 Ampér v tom ideálním modu výkonu. Podle mě takovýhle panely jsou nejlepší. Dneska se nechají sehnat za pár kaček, tyhle byly myslím za tu tisícovku jeden. Jo, a na takovýhle ty domácí instalace, na tady to bastlení, jo, na ohře vody a dobíjení baterek, úplně pecka. Takže jsem se rozhodl, že tam mám tyhle ty delší, je to z toho důvodu, že vlastně tady už je mám i ty dlouhý. Jo, v podstatě to jsou všechny stejný. Dílkově ty mají taky těch 165 centáků, takže když bych sem dal ty kratší, tak by to byl takový zbytečný zub, takhle to bude aspoň navazovat. Jo, a sem se mi ještě vejdou, no, ty kratší přijdou potom asi tamhle. Ještě uvidím, třeba manželku přemluvím, že ty kytky tady nejsou úplně důležitý, ale moc tomu nedávám. Takže teď koukneme na to, jak tam ty držáky přidělat. Se podíváme, jak je ten panel vlastně dělaný, že jo, tohle to je vršek, tohle to je spodek, respektive já to udělám jako to mám u těch druhých, takže nebudu dávat nahoru, ale abych měl právě kabely dole, abych tam nemusel nikde lézt. Takže vršek bude tady to a v podstatě ten držák by mohl být takhle, co myslíte? No, bylo by to super, ale bohužel nemůže, zase si ukážeme proč, jo. Já ho budu muset posunout, bude tady někde, zhruba, jo, budu to dávat co nejníž, to znamená prostě, aby byl zároveň, aby ten panel byl co nejvyšší, aby mu právě vadily co nejméně ty kytky, ale dělám to z toho důvodu, že ty panely, když je pověsím na ten plot, tak mrkněte, jak oni vychází. Vidíte to? Ten kraj toho panelu na sloupku. Kraj panelu na sloupku. Takže já kdybych vzal ten držák a přidělal ho tady na ten profil zezadu, tak vlastně ho nezavěsím, protože by mi to vycházelo do toho sloupku. Jo? To je nevýhoda toho, že ty desky, že jo, to plotový mají 2 metry, ty sloupky jsou od sebe dohromady asi 205, myslím, jo, takže vždycky to vyjde právě takhle na ty sloupky, asi na druhou stranu říkám, že je to dobře, že se to o to aspoň opře, ale budu muset teda teď jít a ty profily přidělat právě tam, jak jsem vám ukazoval. Takže to znamená, že opravdu ten vyšák nebo ten hák bude někde tady, jo, přidělaný tady prostě za ten profil, tam budu muset vytvořit díru. A já to ještě dělám tak, že tady dávám spěru. Jo, prostě, že tady přišroubuju hliníkový profil, tady udělám díru, tam dám ten profil taky a za to až to chytnu. Že vlastně ono potom, když to visí, tak to nevisí jenom tady za tady tu horní lištu, ale táhne to vlastně i tady ta podélná, na který to visí. Jo, proto ty panely potom nemají žádný problém. Ono, když by se to pověsilo za tu horní, tak ono se to prostě bude vyklad. Jo, trošku se to hejbe už takhle, když to jmu rukou a ještě, když to na tom bude vyset, nebude to dělat dobrotu. Takže teď musím najít něco, s čeho udělám tu spěru, doufám, že tu ještě něco mám. Pak budeme dělat dírku a budeme věšet. První díra vyvrtaná, při tom vrtání dávejte pozor, abyste si neprojeli skrz až do toho panelu, jo, nebo do té folie. Já tam vždycky dávám takhle dřívko, jo, tady je to taky vidět, krásně jsem ho tam takhle strčil, provrtám si to snadno, není problém. Jo, měl jsem trošku tupější vrták, ale už je to. A teď v podstatě našel jsem i ten profil hliníkový, který na to chci použít. Takže takhle přijde spěra, jo, tam odsaď sem a bude to vlastně držet i právě za tady tu delší stranu, jak jsem o tom mluvil předtím. Jdem pokračovat. Takhle teda vypadá ta spěra. Jo, už je připravená krásně, takže teď akorát musím vyvrtat díru tady do toho držáku na správném místě.
pak se tam dá šroub, takhle se to přichytí. Jo, a fakt, jak jsem říkal, ta spěra pomůže, že to tahne i tady odsaď. Tímhle tím způsobem jdeme vrtat zase. A je tam první kousek. Jo, teď mě to sami čeká tamhle dole. Ale jak vidíte, jo, docela to drží a opravdu je to hlavně na ten tah, na tu vejšku, takže tahle ta spěra tomu dost pomáhá. Říkám, jestli jsem se neměl dát ještě podložku, asi jí tam přidám. Pro jistotu, jo. Přece jenom, když ne, ono co, to se nevyrve, to nemá jak. To by muselo být úplně jiný síly a na tom plotě už to visí fakt dlouhou dobu a nic to nedělá. Takže jdem pokračovat. Už se to chýlí ke konci, je to dlouhý. Oba háky jsou na místě. Vidíte jeden, druhý. Půjdeme ho pověsit, lumpa. Dáme ho tam, koukneme na to. A fešák je na místě. Takže jste viděli, jak moc složitý to je. Jo, samozřejmě, každý si to může udělat podle sebe. Já tohle už mám vyzkoušený, prostě, že mi to tady funguje takhle. Jo, jediný, co potom ještě dělám, tak ty panely vlastně dole podpírám. Jo, dávám tam spojku mezi ně, vidíte. Jo, a dávám tam něco, co je trošku oddálí, aby právě měli tenhle ten sklon. Tady to bude vidět, vidíte to? Jo, aby nebyly takhle přímo na tom plotě, ale aby byly právě takhle trošku, jo, protože to sluníčko jde ze zhora, jo, takže tím se malinko zlepší ten úhel, zhruba takhle, a vlastně dostaneme potom i lepší výrobu. Jo, jinak tohleto opravdu dělám kvůli dobíjení baterek, a protože tady mám místo, a samozřejmě taky proto, že v zimě je tohleto nejlepší volba. Jo, máte to na plotě, sluníčko je nízko, svítí vám takhle krásně na ty panely, nemáte je pod sněhem a máte jistotu, že vám to něco vyrobí. Jo, mě to tady potom bude stínit už ten stín toho baráku, jak vidíte, po poles už. Jo, on pak jak bude sluníčko níž a níž, tak to bude takhle, ale zase to jde přes den. Takhle se přidává, takže v podstatě dost dlouhou dobu mi ty panely budou něco vyrábět, doufám teda. Tak jo. Doufám, že se vám tohle líbilo, když ne, tak mi to tam napište. Jsem rád, že koukáte a mějte se.